Kubo, pojďme od toho asi nejdůležitějšího v tvé dosavadní kariéře, první seniorský gól, jaký byl? Tak byl krásný, musím poděkovat tomu, kdo to tam nahrál, ještě jsem na něj koukal, kdo to byl. No a je to vlna euforie, emocí, to je to, proč to děláme, ten sport. Co puk, chtěl jsi ho v těch emocích, o kterých jsi mluvil, schovat nebo přivazat tě ho někdo ze spoluhráčů? Já jsem to vůbec nemyslel a pak na mě mával Marču ze střídačky, ukazoval mi puk, ať si pro něj sjedu. Tak jsem se pro něj skočil k rozhodčímu, byl hodnej, dal mi ho a už ho tam mám. Je to o to cennější, že ten první gol mezi dospělými byl zároveň vítězný? Tak to je určitě o to cennější, porazit takovýhle soupeře tady byli nepříjemný, provokovali, ale tak dostali, co si zasloužili, prohru. Jak moc nervózní ten zápas byl, protože z hlediště to vypadalo, že to bylo hodně nervózní? Tak oni se nás snažili vyprovokovat, ale trenéři nás víceméně uklidňovali, ať nejdeme do nějakého rizika, ať nedostaneme oslabení a tak jsme to snad zvládli dobře. Co ty osobně, jak jsi na ledě, jsi spíš klidnější nebo se necháš strhnout emocemi? Tak musím říct, jak kdy. Potom gól jsem si říkal, uklidni se, nevyveď nic, ale pak jak tam sundali Viktora Langa, tak jsem byl tak nastartovaný, ale už jsem tam pak nešel. No. Co rozhodlo zápas s Litoměřicemi? Tak určitě naše bojovnost, naše obětování, dostřel, padání. A to myslím, že ono. No. Nepustili jsme to, furt jsme makali, dřeli jsme a věřili jsme, že ten gól dáme. Jak moc důležitá je ta výhra vzhledem k tomu, že v posledních zápasech to výsledkově úplně neklapalo? Tak myslím, že je hodně důležitá. Konečně jsme prolomili to neštěstí střelecký. Bůh se naklonil na naší stranu hokejový a myslím, že to nakopne tým do správného směru. Hrajete hned za dva dny, vzhledem k tomu, že je i docela početná marotka. Jak to bude se silami? No tak doufám, že nám tam Švehlík dá něco dobrého, nějaký regenerační cviky možná. Musíme dobře regenerovat a snad se zase síly vrátí. Co ty, jak si vůbec užíváš ten seniorský hokej? Já vím, že už jsi ho okusil v předešlé sezóně, ale přece jenom teď je to v týmu, kde jsi vlastně registrovaný, který je tvůj mateřský momentálně. Tak je to skvělý, máme s klukama výbornou partu, podpoříme se, děláme si srandu jeden z druhého a je to skvělý.